Tam máme ten drapák už o tu kabinu prostě. Zpátky na 6. Máme opět 533. Je to Tatra 815, 8x8, jedna velká výdava. Stejně na závadu. Já bych to řekl jedním slovem. Je to vulva do sekce. Takže tady možná uvidíte něco, takový ten silový triál, tady je chlap jako Horavol si s tím volantem poradí jakoby nic, kdyby to auto nemělo posilovat členky. Takže tady hrozně napjatý, to očekávat výkon chvílky i nebyl. Vasili, chcete se na to pozvědět? Jinak úžasná prostě. Udělejte krok doleva, udělejte krok doprava, uděláte krok doprava. Tady můžete to vyzkoušet. Všichni to si v tom svahu zatancovali, jako. Jak se stínuje, tak to nám přijde Marek Pilný, fotbalový rozhodčí, který s těma dneska má místo vlajky, tam stínoval to s praporkem a to bylo strašně vtipný, takže návod vlastně jsme měli. A když mi to se radá před Vždycky zapíchne, vole. A vůbec fotbalová liga je neuvěřitelný fenomén. Bez toho alkoholu se na to asi koukat nedá. Minimálně 5 a Olí, jeho manželka, Aleš to hodnotil včera, že vidím, že máme celkem klid a máme tak trošičku víc, jak jsem zjišťoval, ale není nic hrozného, protože já jsem se ptal, tak ještě vydržte. No, já mám jeden věk, my jsme říkali, že kolem té 13 bude takové relativní klid, nicméně toho klidu můžete využít. Máme tady dneska úplně nový soutěžní speciál, který mi připomíná vozidlo z ale to je ta Má 7 euro 6. na malém lovu se dojká Tibor Popeček, navíčkovář, je jich taky krásný speciál, který se jmenuje Předvárček. A já se Jestli tam nosíte svůj hrb je. se bavili, ta Libora, jak říká, jo, Libora znám těch roků, je to úspěšný
podnikatel, věnuje se firmě Traktory Albany jako koníček a vím, že každá zátěž časová byla hrozně zabrat, ale oceňuji, že je tady Bojanicí a se svým Edvardem šestým a soutěží v kategorii prototyp. Jsou takže to je Libor Kopeček, Davičík Milář a vyjad 31 teď jinak, další vozidlo, který jsme ještě možná nikdy neviděli, tak je můžete vidět také v ředitelství závodu, jsou tam dvě a pokud tam pochopíte, podpejte se od toho novýho, navíc tam mají pro vás nějaké dárky, takže zastoupení Tatry, je to tam taková ta žlutá a červená, jestli to vybírají, tak ty můžete vidět na tohle hnouci úplně nový, které